nosil chobotnicu malinku, lutuje. Teraz mu nechce jít zvon. Tak také to pušťáme zpátky do mora. Drží se. Počkej, chcem si už blízka na, jak to vyzerá. Hlavička, kapadielka. Dole čaby bola, no. Pojď domov. Co? Já musím. A druhá. Ona nechce jít od těba, děje. Je za to? Je vysílená asi. Uchytím a